Vysílá stanice Praha. Zveme vás k poslechu našich dalších pořadů. Připravili jsme vám pásmo poezie a hudby z díla českých básníků. Básníci mají obtížné začátky a konce. Za to mezidobí je radostné a plodné. Byl jsem na začátku. Tak se svlékněte. Já chodím nejraději nahoře bez. Budete to chtít pod kolena, paní Jánová? Ne. Víte, kolik mě dala? A co rukávky, paní profesorko? Jako tady. A co dělá Štěpán? No, co by dělal? Učí se. Holka, na tebe se šije. Jenom v těch prsou bys potřebovala trochu přibrat, víš? No, to já, když jsem byla v tvým věku. No jo, mládí. Pojď, pojď, už se nevracej. Cené okamžiky neztrácej, jsi moje první, moje jediná, nádherná, jako Kolumbína. Pojď, pojď, není vyhnutí, smrzlinu od cukráře nesu ti, jsi moje první, moje jediná, neměj strach, tak to vždycky začíná. Já jsem tě zase potkal, jen si mi kývla na pozdrav. Na stěně visí tvoje fotka a já čtu tajně šrámku vzplav. Nechtěl bych tě potkat v rukách, chtěl bych jít s tebou do kina a říct ti o těch hrozných mukách, když první láska začíná. Už se nevracej, ty cenné okamžiky neztrácej, jsi moje první, moje jediná, nádherná, jako Kolumbína. Pojď, pojď, není vyhnutí, smrzlinu od cukráře nesu ti, jsi moje první, moje jediná, neměj strach, tak to vždycky začíná. Štěpánku, doprovoď borůvku. Zase nám to nesvítí. Co jsi to psal? Ale takovou básničku. A řekneš mi? Proč ne? Stejně jsem ji psal pro tebe. Snaží je uvěřit v početí Panny, nežli s tvým úsměvem počítat smět. Potichu zaklepat na dveře známé, veřejí vstoupit a uvidět svět, kde láska přibývá netečně jako čekajíc na dotek nesmělých rtů. Každá ta představa představu budí, světlejší první se druhá chce stát, spíná se odvážně do paraboly, nemoha vrcholu dosíci snad. Nemoha. Mými nepostradatelnými průvodci v takovýchto situacích byly knížky. A vzpomínky na profesora Vodičku. Je-li spánku příliš, anebo následuje-li zbytečné polehávání na posteli, není to k ničemu. Člověk zpravidla zmalátní a přijdou na něj všelijaké myšlenky. Většinou nemravné. A také teplé přikrývání není k ničemu. Je to nebezpečné. Zvyšuje se pohlavní dráždivost, jak jsme si to vyložili už u polucí. Myslím na borůvku a spím jako batole. Poluce, ne poluce. Šafránek nenapovídat.
Hrdličková se přestane česat. Hanousek počká se svačinou až na přestávku. Jo, to se nedá nic dělat. Země kouli dneska drží ve svých rukou chemie. A ne muzika, jak si snad myslíte vy. Takže je to dneska zase za pět. Ale soudru profesore, já jsem myslel, že... Žák, který myslí, je pro studium efektivně ztracen. A pak znáte přece moji zásadu. Chemii na jedničku umí pán Bůh, na dvojku já, na trojku soudružka ředitelka, možná, na čtyřku ti nejlepší z vás a na pětku všichni ostatní. A teď mi, Marku, řekněte upřímně, byl jste nejlepší? Pozor, pozor, zvláštní hlášení. Studenti Marek a Šafránek ze 4. A dostaví se ihned do ředitelny. Čtěte. No jenom čtěte. Ta provoněná garsonka se sladkým pachem plynu, kde jen tvých vlasů fazonka mi kořenila slinu. Kde ruka chtivá protestů se ptala ňadar na cestu k nedočkavému klínu. Psal jste to vy. A vy prý jste to zhudebnil a hrál na schůzích se SM. Neptám se vás, odkud máte ty zkušenosti, ale myslím si, že na bohemský život je ještě čas. Před vámi jsou maturity, přijímací zkoušky na vysokou. Máte už něco vybráno? No, tak na půl, no. Na půl. Život se nežije na půl. Chlapci, chlapci, k čemu vlastně tíhnete? K naplnění odvěké touhy po zachování rodu. K věčnému tajemství lásky. Přirozenému výběru partnera. Svěř se soudružce ředitelce. Měli byste mít už představu o své budoucí práci, vědět, co vás zajímá enormně. Řekni, že tě enormně zajímá bránění početí. No nebojte se, mluvte nahlas. Ale tady Marek potřebuje na WC. Prosím vás, Marku, nejsme na základní škole. Já se vám divím, chlapci. Nejenom, že váš prospěch pokulhává, ale i vaše mimoškolní činnost se rovná nule. Věnujte se svým zájmům, ale ku prospěchu všech. Budete od nás potřebovat posudek, co tam máme napsat, ty verše? Zapojte se, chlapci, zapojte se. S takovou tajlí bys mohla rovnou k filmu, Borůvko. Tím už je konec, paní Šafránková. Teď už budu do smrti datovat do stroje. No, když tě přehrávali tady na konzervatoř, tak to zkuste přímo na vysokou. Otoč se. Kde pak? Na damu musí být matura. A pak? Třeba měli tenkrát pravdu. Já se na to fakt nehodím. Podívej, taková Lorenová nem taky žádnou školu a kam to dotáhla. Nebo Brejchová. Ti museli být pitomí v té komisi, že tě nevzali, fakt. Já být ředitelem národního, tak hraješ sami hlavní role i tak. Jseš hodnej. Zdrženlivost mladým neškodí. Dopomáhá nám k tomu spánek, výživa a hygiena. Ovšem u mnohých postpubescentů je sexuální fantazie přímo neodbytná. V takovém případě doporučuji studenou sprchu a cení končetin a celého těla froté ručníky. Poslouchej, dejchni na mě. Že ty zkouřil? Nekouřil. Já vím. Jenom jsem inhaloval plyny vznikající při spalování tabáku. Aromatické uhlovodíky, kysličník uhelnatý a malý množství nikotinu. Kdyby žil táta, tak ti urazí v obě ruce. Dospívám v muže. Ty kecko. Budu potřebovat froté ručníky. Froté ručníky? A na co? Tak co, vymyslel jsi něco? No, jak se to vezme? Musíš ale uznat, že jsme zatím moc randy neužili. No, že by to bylo k popukání, to ne. No vidíš, a tak mě napadla taková originální myšlenka.
víš, takový nekonvenční rozloučení se školou, s tímhletím městem. Takový historický mezník, aby se po letech říkalo, jo, to bylo tenkrát, když Marek se Šafránkem... Co když Marek se Šafránkem? No, když Marek se Šafránkem hráli experimentální divadlo. Divadlo? Co chceš hrát? Lesní panu a ne Cesta do Ameriky. To přece není žádný experiment, ale klasika. No jo, počkej, ale my to budeme hrát nově, netradičně. Potlačíme pohádkovej motiv a zdůrazníme problém rozděleného světa. Nechte kolovat. Nebo třeba tohle. Učitel Isidor se v Americe zaplete do obchodu s omamnými jedy. A místo kokainu prodá za $1,000,000 balík kuchyňský soli. Při pronásledování ho zachrání lesní pana Jasana, převlečená za pouliční holku. Já jsem myslel, že to bude i pro děti. A máš pravdu. No tak bude převlečená za členku armády spásy. To by šlo, ne? A co Tereska? No jak bych ti to řekl? Podívej se, kovář Závora lásce Teresky k učiteli nepřeje. Chtěl by jí výhodně prodat za Tausiga. To je ten, co píše ty dopisy z Ameriky, jak se mu tam výborně daří. Když se ale Závora dozví, že to všechno je kec, že Tausik si vydělává jako čistič bod před metropolitní operou, oči se mu otevřou, chápeš? No jako motiv uvědomění. Ale počkej, mě zajímá, kdo jí bude hrát. Jo, kdo jí bude hrát? Hm? To přece záleží na nás, ne? Candy, ty mladý blázne, vždyť je to geniální. Teď mi řekni, kdo to bude režírovat. Takový člověk by měl mít zkušenosti, ale zas ne moc, aby nepoznal, že si z něj děláme tak trochu srandu. No. Takovýho člověka já neznám. Ale znáš. Říkal jste Játra? No, kdyby náhodou. Pro vás vždycky, paní vnoučková. Děkuju moc krát. Lesní pana se tady hrála naposled asi tak před 20 lety v našem bývalým spolku Lumír. Jo, Tyl, to je klasika. Národ ho má v malíčku. Bude kritizovat, srovnávat. To nemůžeme jen tak přeříkávat text. A přitom musíme nějak nově. To je kumšt. To je velký kumšt. A dejte si, chlapci. Jen si dejte. Dvě ruka chtivá protestu se ptala ňáder na cestu. Je to od nás stejně blbý. Kdy ten Čermáček je fantastický chlap. Ale chorobnej optimista. Jak to baštil. A to jsme mu ještě neřekli, že chystáme původní muziku a současné texty. Kde ruka chtivá protestu se ptala ňade. Kdo tu muziku napíše? Přece já, ne? Nádherná. A texty? No, píšeš básně, ne? Tak co? Tam provoněná garzonka se sladkým pachem plynu. Pamatuj si, na alkohol a na děvčata máš dost času, až něčím budeš. Slinu. Maminko, až něčím budu, tak nemůžu mít zájem ani o jedno. A já myslím, až si budeš vydělávat. Ale no tak. Co když tě nevemou na vysokou? Jak by ses uživil? No, poctivě. A co je poctivě podle tebe? No to je, když nekradu. Ty si myslíš, že stačí nekrást? U nás se uživí každej. To neznamená, že když jsem ochotničil v mládí, že budu i teď tajtrlikovat. A ještě žebrat v podniku o peníze.
proč se neobrátíte na nějaké osvětové zařízení? Ale tati, jenom prostáček, že brána na pravém místě. Jo, továrny jsou motory 20. století. Hele, to si nech do občanské nauky. Řekl jsem, že ne a basta. Mami. Kájo. Nechápu, co má chemie a vysoká společného s lesní panou. Chudák tyl. Tak se mi zdá, že nám začátek moc nevyšel. Počkej. Holka ti taky nedá hned na poprvé. Musíš mít trpělivost. Trápím se, trápím a myslím si, kde bych tě nejraději potkal. To seš ty. Kde pak, kolega Šrámek? Co tady děláš? No ale čekám na Candyho. Zháníme nějaký prachy. Prachy? No to víš. Pronájem sálu, propagace a tak dál. S divadlem jsou starosti. Divadlo? Vy budete hrát divadlo. Hledáte mě, Marcelinko? Seznamte se. To je můj bývalý spolužák ze základky. Nádeníček. Emil Nádeníček. Propagační referent. Štěpán Šafránek. Zatím nic. Chápu. Všechno máte ještě před sebou, jistě to bude něco velkýho. Už to jméno, Eš. To je jako ta slavná BB, nebo ta hvězda CC. Tak co pak máte, Marcelinko? Ale tady jsem to nemohla přečíst. To s tou iniciativou. Láska patří k mládí jako mládí k socialismu. A žárlivost, ta ošklivá...